Vám to všichni moc přejeme. A bude to takové, co budete do své budoucnosti vkládat a jak budete žít svoji přítomnost. Hele, mě je nějak divně. A já říkám, jako jak divně. A on, no já musím jít na pokoj. A říkám, ty máš nějaký střevní problémy. A on říká, no. A on říká, ne, hele, já jsem za chvilku tady. No a přišel a on si tam šel pro ten prstýnek, protože jo, a ještě když jsme šli, tak si dal na sebe košili. A já mu říkám, hele, pomalu 40 stupňů, jsi normální, košili s dlouhým rukávem. A on, ne, dneska to prostě cítím, dneska si chci vzít košili, bude ta večeře na pláži, říkám, tak jo. A potom jsme šli a byla tam vlastně jako osvětlená pergola a tak Kuba už se jako chystal, že poklekne a já mu říkám, pojď sem, jdem odsaď, hrozně tady svítí, každý tady na nás čumí, jdeme pryč. Takže to měl takový jako trošku složitější a potom teda už to nevydržel, klekl a požádal mě o ruku. A já jsem řekla ano. Června 2018 jedeš takhle pěkně do Prahy a vidíš Jakuba poprvé. Myslela sis, že to s ním dotáhneš až takhle daleko? Kuby, dovedeš si svůj život představit bez Veroniky? Ne. No to máš velké štěstí. Slibuju ti, že ti budu oporou, že budu při tobě stát do konce života, že ti budu podporovat ve všech tvých nápadech. Slibuju ti, že ti budu dobrou manželkou, že budu dobrou mámou pro naše děti a budu nám vytvářet takový zázemí, kam se budete vždycky rádi vracet. Nikdy tě neopustím, zachovám ti lásku a věrnost až do konce našich dní. Miluji tě. Druhý svadební dar je pro tebe. To máš na ty mouchy.